Takže čau a vítám vás u druhého dílu devlogu. Řekl bych, že se první díl povedl a stanovil celkem dobrou laťku, na které budeme pokračovat. Jestli to ještě nevíte, tak devlogy vydávám jak na TikTok, tak i na YouTube. Dneska se budeme věnovat prvnímu velkému kroku a to je nějaký základ pro charakter design. Prvním důležitým aspektem dělání postav je si uvědomit, kde se ta hra odehrává, jak ovlivňuje naše postavy jejich okolí, jaká je například technologie, nosí naše postava 3D tištěné oblečení. Z toho, co já si představuji, tak město, ve kterém se příběh odehrává, bude mít cyberpunkový nádech, s tím, že toto město je zničeno a znovu zrekonstruované po válce, která jej srovnala se zemí. Už bych s tou animací mohl přestat, omlouvám se, zjistil jsem, jak animovat Procreate. V tomto městě se však odehrával důležitý odboj vůči útočící straně. Mnoho lidí pracujícím na tomto odboji si vydělalo jmění a pomáhalo pak s přestavbou města. Jiní se museli smířit s recyklací starých strojů a zbraní a stali se z nich takový nomádi. Co by to bylo za hru bez postav? Takže se pojďme podívat na naše dva protagonisty. Chtěl jsem, aby jejich osobnosti byly opačné a určitým způsobem se doplňovaly. Proto, přátelé, přivítejte na jedné straně Alex, mechaničku, která umí opravit každou věc a každé vylepšení. Nebojí se ničeho a vždy se do věcí vrhá po hlavě. A na druhé straně Cezar, silný a chytrý člověk, co pochází z bohaté rodiny. Snaží se ochránit sebe a lidi, na kterých mu záleží, a je hodně opatrný. Při tvorbě postav jsem narazil na jeden problém. A to bylo, že jsem se snažil vytvořit jejich design bez toho, aniž bych si stanovil nějakou jejich osobnost. Bylo to jako donutit kámen být hercem. Je to blbý přirovnání, ale chápete mě. Jejich osobnosti jsou určitou inspirací z jedné hry, kterou jsem chtěl vytvořit, ale v té době jsem měl velké ambice a opravdu málo zkušeností. Teď vím, že občasná limitace je dobrým způsobem, jak vytvořit víc. Je dobré si taky specifikovat, jak zpracuji postavy ve hře. Chci je mít 3D anebo spíš 2D, realistické či zjednodušené. Pro tuto hru bych se zatím držel pixelovaného 2D. Zdá se mi, že je to jednoduché a při dostatečné snaze dokážu vytvořit i zajímavé kousky. Existuje spousta variací, jak se přiklonit k 2D spriteům. Sprite je označení používané v počítačové grafice pro většinu malý dvourozměrný obrázek, respektive animaci, která je integrovaná do větší scény. Ať už postavy s velkou hlavou, jako například v Undertale, který jsem si mimochodem koupil ve Steamu za 25 Kč, takže běžte, utíkejte na ty slavy. Nebo trošku reálněji, jako třeba v Celeste nebo Katana Zero. Nebo se můžeme dostat k realismu jako v Papers, Please. Mým úkolem pro teď je si stanovit, kterou z těchto cest se chci vydat. Dneska to bude všechno. Ještě vás brzy obohatím o druhý díl, který bude více praktický. Doufám, že se vám video líbilo, pošlete to někomu, koho zajímají hry a čau.